Dobrý den, mé jméno je Kristýna Paulová a pracuji v knihovně ČZU. Vítejte u videa, ve kterém vám popíšu jednu z důležitých částí akademického textu, kapitolu Výsledky v angličtině Results. Celý vědecký text se skládá z několika částí. Ty se dají shrnout pod zkratku IMRAT. První část je Introduction, tedy úvod, případně literární rešerše, úvod do problematiky. Pak následuje část Methodology, tedy metodologie. Pak jsou ty už zmiňované výsledky, results, a následuje diskuze, tedy discussion v angličtině. V kvalifikačních pracích se setkáte ještě s předmluvou, která je úplně na začátku, a závěrem, kterým celá ta práce končí. V tomto videu se budeme věnovat blíž kapitole výsledků. Nejdřív si řekneme, co je vlastně hlavním účelem této kapitoly. A to je popsat to, co bylo zjištěno. Jinými slovy, v této kapitole odpovíte na výzkumnou otázku nebo potvrdíte či vyvrátíte hypotézu, která byla popsána v kapitole Introduction, tedy v úvodu, a případně literární rešerši. Obsahuje tedy naše vlastní výsledky, výsledky našeho výzkumu. Co tam patří? Jak už jsem řekla, patří tam výsledky vlastního výzkumu, ke kterým jsme došli na základě metody, kterou jsme popsali v kapitole Metodologie. A to ideálně v jasné a srozumitelné formě. Mějte na paměti, že výsledky by měly být teoreticky porovnatelné. To znamená, že někdo v budoucnu, pokud by zopakoval váš pokus podle vaší metodologie, tak by se vaše a jeho výsledky měly dát snadno porovnat, aby se zjistilo, jestli on došel ke stejným závěrům, ke stejným výsledkům. Výsledky mohou být popsány buďto ve formě textu, tedy přímo v textové formě, nebo v tabulce či pomocí grafu. Nejčastější je ale nějaká kombinace těchto tří forem. Tabulky a grafy je možné vložit buď přímo do textu, a nebo, a to je možná i o něco častější, se vkládají do nějaké přílohy. Takže pokud to uděláte takhle, je potřeba na ně v textu pečlivě jako odkazovat, což se ale dělá, i když jsou přímo vložené do textu. Tak, v této kapitole můžete popsat i různé trendy, případně souhrnné analýzy výsledků, různé druhy analýz. A vše by mělo být hlavně logické a uspořádané tak, aby se v tom čtenář snadno vyznal. K bakalářských a diplomových pracích by také výsledky měly být uvedeny ve své úplnosti. Tedy byste tam měli uvést všechno, co jste změřili nebo vyzkoumali. Naopak je pár věcí, které výsledky, kapitola výsledku vlastně neobsahuje, ani by obsahovat neměla. Co tam teda nepatří? V první řadě se nepíše, co výsledky znamenají. Výsledky obsahují prostě a jenom výsledky. Bez uvedení do kontextu, bez rozboru toho, co to tedy znamená v praxi. To všechno patří až do další kapitoly, která se jmenuje Discussion, diskuse. A také tohle, kapitola výsledky, jsou jednou vlastně možná jedinou kapitolou, kde se opravdu a nevyskytují téměř žádné citace na další texty, na jiné zdroje informací. Protože v této kapitole byste vlastně žádné jiné zdroje využívat neměli. Jedná se čistě o vaše původní výsledky. Já vám děkuji za pozornost a těším se u dalšího videa.